Vítejte u Zvládnuto. Dnešním hostem je Libor Matuš, spoluzakladatel Code of Life, který vede workshopy chladové terapie. Ta nám mimo jiné může zlepšit imunitu. Ahoj Libore, děkuji moc, že jsi tu s námi. Čau Tarko, díky moc za pozvání. Co to ta chladová terapie je? Chladová terapie jednoduše je u nás známá spíš pod názvem otužování, i když jsou jisté rozdíly mezi klasickým otužováním a chladovou terapií jako takovou. V první řadě chladová terapie má systém, řeší to, co vlastně často řešíme i ve sportu. To je nějaká, řekněme, dlouhodobá udržitelnost, cyklování zátěže a vůbec to, aby náš organismus jednak dostal stimul tréninkový, právě ten chlad v odpovídající dávce, ale taky, aby si od něj dokázal odpočinout a zregenerovat vlastně a doopravdy posílit znovu ty systémy, tak jak vlastně nám to chlad nabízí. Já jsem na tebe narazila, když jsem viděla pojem biohacking. Můžeš nám o něm něco víc říct? Určitě. Biohacking evidentně je anglické slovíčko. My ho používáme a vlastně i zavádíme v češtině. To, co pro nás biohacking znamená, tak je péče, jakým způsobem se starat o svůj, řekněme, biosystém, což znamená naše tělo, naše myšlení, protože určitě tělo, ta naše fyzická stránka a psychika jsou velmi už se provázané a my vlastně pomocí různých biohackingových metod tak adresujeme to, jak se člověk právě může o sebe starat, jak si může zlepšovat náladu, zlepšovat svoje zdraví, zlepšovat duševní výkon a taky jak si dostatečně odpočinout od stresu nebo zátěže. A velmi konkrétně mezi ty metody patří například už ta zmíněná chladová terapie, ale jsou to i různá dechová cvičení, které dneska jsou hodně založena i na různých vědeckých poznacích, kterými se zabýváme. No a v neposlední řadě různé formy psychohygieny, ale taky pravidla spánkové hygieny, pravidla, co se týká racionální stravy a pohyb taky patří mezi metody vlastně biohackingu, který používáme víceméně každý den, někdy i každou hodinu. Jak jsi se tady k tomuhle vlastně dostal, že jsi se začal zajímat víc o lidský zdraví, o péči, o naše těla i mysl? To je dobrá otázka. Mě vlastně vedla cesta ze dvou směrů. Jedna z nich je zájem, druhý z nich je nedostatek. Co se týká toho zájmu, tak mě vždycky fascinovalo, jak člověk funguje a čeho je vlastně schopný na té fyzické i mentální rovině, protože jsem od 12 let cvičil judo, potom další různá asijská, hlavně čínská bojová umění a systémy. Vždycky mě přitahovala výkonnost nebo celkově ať už sportovní nebo i mentální. Zajímal jsem se vlastně i o válečné kultury, třeba Japonsko, později Čína. A na druhou stranu jsem zase jako mladý člověk, vlastně jako náctiletý většinovou dobu vlastně mého dospívání jsem měl různé zdravotní problémy, které popisuji v některých našich článcích. Většinou šlo o alergie, astma, takové ty nepříjemné věci, které člověku na každodenní bázi ubírají energii, ale jaksi nejsou smrtelné, ale o to jsou nebezpečnější, že jsou chronické a člověk nějakým způsobem se časem s nimi má tendenci zžít nebo smířit. To mně se ale nestalo a já jsem chtěl aktivně se těch neduhů zdravotních zbavit a aktivně jsem se zajímal, jak na to, a to vlastně vyústilo v to, že se mi po spoustu dlouhých letech podařilo většinu těch problémů minimalizovat nebo naprosto utlumit, zbavit se jich. A to zase po x dalších letech mě přivedlo na tu cestu, že kombinaci právě, jak jsem to pojmenoval na začátku, toho dostatku a nedostatku, neboli zájmu a i nějakého takového toho pozitivního biče, který nás vede pomyslně řečeno do akce, tak jsem vlastně zkombinoval a tvoří to dneska moje chápání biohackingu, kdy jednak chceme být lepší, chceme se cítit dobře každý den, a zároveň víme, že když se podíváme třeba dneska na různé zdravotní a jiné statistiky, tak vlastně vidíme, že je to dobrý nápad se o sebe starat preventivně a vlastně sami vědomě tvořit ten svůj, řekněme, fyzický, psychologický rozvoj, well-being, prostě cítit se dobře, být na tom dobře i objektivně. Jo, ty jsi zmínil články, ty najdou posluchači, když tak na stránkách Code of Life? Přesně tak. Většinu článků, ale i videí, které jsme vyprodukovali vlastně i s naším týmem, tak najdete na codeoflife.cz, psáno anglicky jako kód života. A to je vlastně i název našeho projektu a zároveň firmy, s kterou vlastně biohacking popularizujeme tady u nás v Česku. Máme i zahraniční plány a jsme tým asi 10 lidí, nadšenců, odborníků, inspirátorů, kteří se snaží
přiblížit i ty velmi vědecký laděná témata běžné veřejnosti. Děláme workshopy, semináře, jak si to vlastně Terko říkala už na začátku, aktuálně hodně i v online prostředí a pomáháme lidem i s tělem, s imunitou, s psychikou, se zdravím pomocí právě těch velmi přirozených metod, které jsem pomenoval na začátku. Jo, mně to přijde fakt úžasný, kdybych chtěla začít třeba s tou chladovou terapií. Jak na to? Klasicky můžu doporučit dvě cesty. Jedna z nich je ledová sprcha, ovšem trochu jiná, než je ta klasická v uvozovkách otužovací. Ta naše ledová sprcha v rámci chladové terapie tak vypadá tak, že používáme úplně tu nejstudenější vodu, kterou dokážeme doma z kohoutku dostat a používáme ji ovšem jenom na takzvané konce končetin, neboli ruce pod lokty a nohy pod koleny, neboli na ten poslední článek, kde je nám sice zima většinou nejvíc, ale zároveň tyhle ty části tu zimu nejlépe snáší, takže si na ní lépe zvykají. Člověk má motivaci to zkusit příště, protože se pokaždé cítíme aktivovaní, ale obtížně se to tady s tou, jak my říkáme, lokální chladovou terapií přehání, což se občas stane u celotělní studené sprchy, že vlastně člověk, když hlavně nemá zkušenosti, tak si jí dá prostě moc dlouhou a pak mu je zima nějakou dobu nebo se necítí úplně dobře. Takže tohle to minimalizujeme, dáváme si vlastně jenom tady tu lokální chladovou terapii a tím pádem potom, když máme za nějaký ten týden chuť, tu plochu těla, kterou si ledovou sprchou vlastně sprchujeme, zvětšit, tak už máme od čeho se odrazit a vlastně tělo na tady ten velmi postupný přístup reaguje mnohem lépe. Je tahle ta terapie vhodná pro každého? Za mě rámcově ano, což je poměrně odvážné tvrzení, protože o málo metodách se dá říct, že jsou vhodné pro každého, ale samozřejmě jde o to si ji přizpůsobit. Takže máme například účastníky našich workshopů nebo klienty, kteří přišli s tím, že mají studené nohy už spoustu let, chtějí se toho zbavit a poměrně kontraintuitivně, tak já jsem jim doporučil ledovou sprchu právě na ty končetiny. Po případě si je namáčí vlastně v nějakém kyblíku nebo nádobě s ledem, což je další velmi kontraintuitivní záležitost pro člověka, který má studené ruce a nohy. Ovšem, díky tomu, že se zimy nebojíme, neschováváme se před ní, ale naopak se jí vystavíme tímto způsobem, tak dochází k procesům v těle, které vlastně zajistí to, že ty ruce a nohy se umí vlastně tomu chladu líp přizpůsobit, že chladné končetiny jsou způsobeny vlastně takovým procesem, takzvaně se tomu říká vázokonstrikce, neboli zavírání cestiček pro krev, zavírání cév. A my vlastně chceme tělo naučit, aby si s tímhletím procesem poradilo i v opačné fázi a došlo k takzvané vázodilataci, kdy ty cévy se otevírají, ta teplá krev z jádra tam proudí, končetiny se zahřívají a s tím nám může pomoct právě dávka chladu. Takže pro někoho tenhle ten postup je základ a možná i maximum, které bude chtít nebo být schopen nějakým způsobem praktikovat pravidelně a pro další zájemce vlastně ta chladová terapie může potom nabývat vlastně na intenzitě až třeba po výstupy v kraťasech na sněžku, které děláme každou zimu, nebo po koupele v ledových, řekněme, vanách, nebo později i venku jezerech, což jsou zase metody, řekněme, pro menší skupinu lidí, protože většina lidí používá nějaké, řekněme, méně náročné způsoby chladové terapie, takže každý si může najít určitě to, co je mu nejvíc vlastní, co mu nebo jí osobnostně i takhle, co se týká typu tělesného, tak co nejvíc sedne. A co to teda člověku přinese? Zlepší se mu imunita? Můžou se mu zlepšit problémy, jako jsou třeba studené ruce, nohy? Těch přínosů je celá řada. Já je relativně podrobně vyjmenovávám i v našem teďka zatím připravovaném kurzu chladové terapie, který budeme vypouštět online. Jde o to, že jednak dochází k vlastně kultivaci určitých typů bílých krvinek, takže díky tomu naše imunita nebo ta vrozená imunita, přirozená obranyschopnost je na výrazně lepší úrovni. Zároveň nám chlad, když se mu vystavujeme, pomáhá snižovat množství zánětu. Zánět je vlastně taky imunitní reakce, tím se zabývají zase někteří členové našeho týmu i z toho velmi podrobného biochemického úhlu pohledu. A zánět je něco, co většina z nás vlastně má přehnaně zvýšeného. Je to taková přehnaná imunitní reakce, kterou dneska většina z nás má a chlad nám ji pomáhá tlumit. Takže potom nám líp vlastně každý systém v těle funguje, líp nám funguje mozek, líp nám funguje tělo, nebolí nás klouby, dobře fungujeme, dobře přemýšlíme, protože právě ten nadměrný zánět dokážeme tlumit.
V neposlední řadě jsou i studie na hlodavcích, které dokonce ukazují, že chlad pomáhá nejenom to, co už nějakou dobu víme, že zlepšuje kvalitu svalové hmoty, podporuje ubývání tělesného tuku, právě tu svalovou hmotu zpevňuje, takže máme vlastně pevnější, zdravější, zároveň i hezčí tělo, ale v neposlední řadě zlepšuje i kondici mozku a už některé studie na hlodavcích, které spí a i ty, kteří nespí zimním spánkem, tak ukazují, že vlastně působení chladu dokáže vylučovat látku, která se jmenuje RMB, to RNA Binding Motif 3, což je taková velmi specifická substance, která v mozku dokáže zlepšovat vlastně přírůstek mozkových spojů. Takže vědci v tom aktuálním stavu výzkumu se dokonce dívají na chladovou terapii jako jednu z možností vlastně prevence a případně léčby i neurodegenerativních onemocnění, které bohužel ale jsou dneska hodně na vzestupu, jako je třeba Alzheimerova choroba, Parkinsonova nemoc a další. Je něco, co by si našim posluchačům chtěl říct na závěr? Určitě bych doporučil zkusit, ať už chladovou terapii nebo některé další nenásilné metody, které se snažíme šířit a vlastně sami je aktivně využíváme. Takže určitě, pokud máte prostor, chuť, čas a náladu, tak doporučuji si zamrazit trochu ledu, například v mrazáku, a potom ho využít vlastně v nějakém kyblíku, trochu rozpustit, dát si tam ruce, nohy a užívat si velmi tu intenzivní zimu a do toho procitovat svoje dýchání a vlastně tímhletím způsobem, když se dneska bavíme hodně o chladové terapii, tak vlastně si zvykat na chlad, zkamarádit se s ním a vnímat, jakým způsobem vlastně tady ta změna ovlivňuje i naši psychiku a celkově postoj k nepohodlí, protože víme i z psychologických studií, i z praxe, že člověk, který dokáže se do nepohodlí uvolnit a rozumně v něm fungovat, tak bývá ve svém životě, ať už jsou to vztahy nebo práce, výrazně úspěšnější. A může si ho taky víc užít. Moc děkuji, Libore. Děkuji, že jste si poslechli náš podcast a že se staráte o svoje zdraví. V popisku najdete odkazy na Code of Life a nějaké další zajímavé články a návody, pokud chcete třeba vyzkoušet chladovou terapii. Mějte se krásně. Hezký den.